Mein Vater, und siehst du nicht dort? Alle Königstöchter am diesen Ort. Mein Sohn, ich sehe es genau, es scheinen die alten Weiden so grau. Nejen Johann Wolfgang von Goethe, ale i další velikáni německé literatury provázeli celou akci Munilist, jež si pro studenty připravili katedry německého jazyka Filozofické a pedagogické fakulty Masarykovy univerzity. Leseabend, lese piknik, plánovali jsme to jako piknik, ale počasí nám trošku skřížilo plány. Odvážlivci z řad studentů i pedagogů si k této příležitosti připravili úryvky textů, poezie i povídek. Nechyběla ani živá hudba, ukázka amatérského divadla a drobné občerstvení. Jsme tu na Veranstaltungu, teda na německém prednese literárních textů. Máme vlastně studium němčinu a jsme tady dneska místo hodiny. Ke čtení textu si připojil i Martin Bär, který působí na Masarykově univerzitě jako praktikant a lektor německého jazyka. Es ist eine coole Möglichkeit für die Studierenden, Deutsch zu hören und auch wenn sie sich trauen, Deutsch vorzulesen. Und ich glaube, ja, es ist ein sehr schönes Event, neue Texte kennenzulernen. Ich habe einen Text von David Wittenberger gelesen, der schreibt eine Kolumne zum Thema Coming Out. Podle organizátorů rozhodně nešlo o poslední příležitost podělit se o svá oblíbená německá díla s ostatními. Literární večer by rádi pořádali častěji. I navzdory nepřízní počasí se dnešního pikniku zúčastnilo několik desítek literárních nadšenců. Promuny TV, Lucia Farkašová a Alice Holáňová.